Ukážeme si základní způsob skládání Rubikové kostky. Je to skládání po řadách jednotlivých. Kdo už to zná, ale mi to rychle skládat, je to tak do 1 minuty. Základem je poskládat si bílou barvu, a to bílou barvu tak, že začínám křížem vždycky, aby to sedělo se středem vedlejší barvy. Čili bílá, oranžová musí přijít tady. Když si spustím dolů střed, spodek doleva, střed nahoru. Takže mám to správně. Tak pokračuji se všema barvama. Pokud ho mám tady v tom místě, tak se spustím dolů. Zase si střed spustím dolů. Barvu, kterou jsem si tady nachystal, doleva a nahoru. A mám už 2. Pokračuju třeba se zelenou nebo s modrou, pokud je tady dole bílá, tak si dám pod modrou. Můžu ji otočit celou, takhle, a mám ji tam správně. Je taky možnost pokud bych už měl nějaký kraj tady hotový, můžu si spustit celý střed dolů a mám ji tady vzadu dole, takže si jenom otočím a dám ji tam. Mám modrou, oranžovou, červenou, chybí mi zelená a ta je tady. Takže opět stejným způsobem, nemám nikdo nic, takže si jenom hodím nahoru. A mám kříž se správnýma barvama. Pokračuju rohy. Modrá, červená, potřebuji dostat tady. Takže si to dám na bok, spustím si pravou, spodek doprava, nahoru. Pokračuju dále. Pokud mám všecko dole, třeba tady, modrá, oranžová, takže si dám pod to, spustím si pravou, je tady vzadu. Takže si otočím takhle, abych měl nahoře, pokračuju zpátky. Teď už mám bílou nahoře, abych mohl tady zase dát, takže si dám zase na bok, levou dolů, spodek doleva, levou nahoru a mám to. Další tady, červená, zelená, prava dolů, spodek doprava, prava nahoru a poslední tady, stejným způsobem. Tak. Teď mám bílou barvu i celou řadou, včetně středu i vedlejších barev. Pokračujeme druhou řadou, těch 2. Je důležité, pokud si doplníte například tady tu modrou a oranžovou tady, je důležité, abych tu modrou, pokud je nahoře, měl pod modrou. Kdyby to bylo naopak, oranžová byla nahoře, tak si musím dát pod oranžovou. Takže dám si pod modrou z jakého důvodu. Pokud bych to udělal naopak, tak ona se mi tady vsadí, ale naopak. To znamená oranžová, modrá. Takže jak říkám, modrou pod modrou. Pokud ji chci dát tady, pokračuju spodkem, spodní řadou doleva od směru, kde ji chci dát. To znamená jednou doleva, zprava dolů, spodek doprava, zprava nahoru. Přetočím na oranžovou, spodek doprava, levá dolů, spodek doleva, levá nahoru. Vydám. Modrá, červená, pokračuju úplně stejně, červená pod červenou, modrá, takže zase od směru, doleva, prava dolů, spodek doprava, prava nahoru. Přetočím, spodek doprava, levá dolů, spodek doleva, levá nahoru. Vydám. Další, zelená, oranžová, zelená, takže zase od místa, kde si dát, doprava, levá dolů, spodek doleva, levá nahoru. Spodek doleva, prava dolů, spodek doprava, prava nahoru. Tam. A poslední, takže zase zelená, červená, takže od směru, prava dolů, spodek doprava, prava nahoru. Přetočím, spodek doprava, levá dolů, spodek doleva, levá nahoru. Mám kompletní 2 řady. Teď je důležité, jak mám žlutou dole poskládanou. Poskládala jsem ji celá, což je špatně, že ji to rozložím, abych to mohl ukázat.
Takže je jedno, z jaké strany začnu, ale začnu vlastně pomalu, co jsem dělal teď. To znamená střed dolů, doprava, střed nahoru, doprava, střed dolů, doprava, střed nahoru, doprava, střed dolů, doprava, střed nahoru. Tak, teď mám dvě věci. Pokud pokračuju dál, tak je důležité, abych tu, kterou už měl, tak mám měl vlevo a vzadu. Takže takhle a otočím si to zase zpátky nahoru a pokračuji zase. Střed dolů, doprava, střed nahoru, doprava, střed dolů, doprava, střed nahoru, doprava, střed dolů, doprava, střed nahoru. Já si to mám de facto, jak jsem to měl. Je důležité si připojit od těch středů tady ty barvy ke správným středům. To znamená červená, zkusíme červenou červené, a jak to máme dál? Modrá je správně, zelená, oranžová je špatně. To znamená levý roh, tady ten roh, ten střed, ten kraj, pokud budu tak teď skládat, tak mi zůstane stejný. To znamená doleva a pokračuju dál. Ten modrý mě nezajímá, oni se prohodí všechny. Zase střed dolů, bude to podobné. Střed dolů, doprava, střed nahoru, doprava, střed dolů. A teď pozor, dvakrát doprava, střed nahoru. Doprava, střed dolů, doprava, střed nahoru. A když si dáme zpátky, tak už máme správně. Ono se může stát, že se to na poprvé nepovede, takže pokračujeme, pokud by ty barvy byly rozhozené, pořád bude červená vlevo a pokračujeme stejným způsobem, dokud se ty středy nesrovnají správně. Může se to stát dvakrát, třikrát za sebou. Tak pokud máme už vlastně tady ty barvy správně, ty rohy, ty středy teda, tak pokračujeme z rohy. Kontroluji si, které mám správně. Je důležité, abych měl, nemusí to být úplně správně poskládané, ale abych v tom rohu měl oranžovou, zelenou, žlutou. Nemám. Tady ten roh je správně. Červená, zelená, žlutá. Což je správně i umístěný, to mě teď momentálně nezajímá. Všechny ostatní jsou ale špatně. To znamená, ten, který je správně poskládaný, tak si dám doleva dolů. Doleva dolů. Při pohledu takhle, doleva dolů. Pokud bych neměl žádný roh správně, je to jedno. Ale pokud mám jeden, tak doleva dolů. A pokračuju. Oba dva kraje dolů, spodek doprava, leva nahoru, spodek doleva, prava nahoru, spodek doprava, leva dolů, spodek doleva, leva nahoru. Ten je pořád správně, ten je správně, ten je správně, ten je správně. Kdyby to ještě správně nebylo, zase pokračuju několikrát za sebou, dokud se mi to nepodaří. Vždy ten levý spodní roh mi zůstane neporušený a mění se tady ty tři. Tím tahem, který jsem ukázal, se mění tady ty tři. Takže teď pokud už máme všechny správně rohy na správném místě, tak zase, pokud mám tady ten roh správně umístěný, tak musí být vlevo dole. A pokračuju. Spodek doprava, pravá strana dolů, tak pravá strana dolů, spodek dvakrát doprava. Pravá strana nahoru, spodek doprava, pravá strana dolů, spodek doprava, pravá nahoru. To samé vlevo. Levá dolů, spodek dvakrát doleva, levá nahoru. Spodek doleva, levá dolů, spodek doleva, levá nahoru. A takhle pokračuju pořád, dokud se mi to nepodaří poskládat. Až do konce. To znamená zase zprava dolů, dvakrát doprava, nahoru. Doprava, dolů, doprava, nahoru. Leva dolů, dvakrát doleva, leva nahoru. Doleva, dolů, doleva, nahoru. Tak jak říkám, dokud se to nepodaří poskládat. Děkuji za pozornost.